Trzy lata. O! To zaczynę. To odechał. Dobra, jeden. O! Japoński bacioch. Gdzie to jest? A, 3 kilometry. Nie, to idź. To wyjku. No zmaćknął.
Jo, co to je? Mělej! Kurva, tady. Ty koko. Vás. Je to prdeli. Jede. Pekávečko. Aha. Koncentra. Pojď sem, hajzle. Ježišmarja, dělej za ním. A je to. Kokotí. To je chuj. Počkej, jestli ten bug funguje. Jestli to funguje. Pasažer? Teď budu hořet, ne? Jak vystoupím. Ne, dobrý. Jdem třeba tím. Thank you.
Thank you.
Ai, ai, ai. Status red. Tomar mais down? Oh. A chica. Não. Não. Thank you.
Zapatar. Ai, ai, ai. Tu esqueces. Kde pak jste?
Баха! Слушать. Алай. Prano. Thank you.
Mi ujjal vaj! Ajde, dupi. Eu não tenho que matar nem. Cože, pane? Se neotvírá nic. No tak? Dobrá. To je za blbost. Můžu postřelit ven? Textura. Boah, dura. No konečně. Můžu skočit?
to je? To je délce jak prase. Dveře, vole. To je blbost. Pís. To je pěkný tank, no. Jdeme teď. Jde to co? Amber balls. Mě zase zabil, no. Budce. Aha. Je. Tři. Co teď? Co teď? Už vím co. To je. To ne, mám to. Co to máte? Co to je z toho? Je to zlatí? No, to je dva. Tady, ten kusek? To zkusím, no. Čau, kde si prsa zbije? Čau,
Beta Lomnis PSRG. Co to je? Už vím, je nějaká bomba. Ruská bomba? Aj. To je blbec. Thank you.
Que massacre. Sim.